odpovědět na alespoň základní otázky. Proto ty tolik kritizované studie, což mimochodem je v podstatě běžná praxe na začátku jakékoliv myšlenky, ty studie, od nich taky bude řeč, proto ty studie, které vám mají ukázat, jak ten dům bude vypadat, jak bude velký, do jaké míry z vašeho hlediska bude zatěžovat, protože jsem se do ní jako jeden z prvních obyvatel Jižního města před 36 lety stěhoval. Takže já tam nebydlím, bude to moje maminka, každý týden za ní jezdím, takže Plickovou, respektive Nešporovou, vám prosím pěkně každý týden přímém přenosu. Nikdy, a to bych chtěl zdůraznit, samozřejmě, že pokud ten dům tam nevznikne, kterou jsem popisoval, se bude zhoršovat a pro vás to bude znamenat, že parkovací místo nebudete hledat 5 minut, ale třeba 7 nebo 8 nebo 10, já nevím. Ale nikdo proti vaší vůli ten parkovací dům nepostaví a už vůbec nikdo nebude vás nutit, abyste v něm parkovali. To bych chtěl zdůraznit. To je alfa omega toho našeho setkání dnes tady. Já myslím, že na úvod je to všechno a abychom v té genezi tu posloupnost zachovali, tak bych poprosil pana inženýra Horského, který byl na začátku toho celé... S cílem mít velice přesné podklady pro rozhodování, jak dál, jak parkovací systém rozvíjet, jak hledat řešení v nápravě toho stavu. Dneska vás seznámím s tím, jak dál diskutovat. Takže, co se týče území, hlavní město Praha, všem dobře známe, Praha 11 v jeho jižní části, tady je blížství ta lokalita, o které diskutujeme, ty čísla, které budeme publikovat, nebudou jenom z toho celek, a tento větší celek nám dává demografická data z hlediska počtu obyvatel, počtu bytů a tak dále, tak dále. Což jsou situace, a pak samozřejmě může demografie vypadat. Tak. Z hlediska demografie uvidíme, že tato zároveň vlastně právě u nás co se změnilo oproti té době, kdy to sídliště, kdy ta sídliště ještě byla dokončena, je takzvaná odložnost počet obyvatel v bytě z těch původních, možná i startovacích bytů 91 až do současnosti z původních 7000 obyvatel na 5500 obyvatel v roce 2011. Vrátím to zpátky, s tím, že vlastně v rámci celé té sídelní parkovací kapacity, jak na místních komunikacích, tak na parkovištích, tak v hromadných garážích. Tady například ulice Plicková, jednosměrná komunikace v jižní části, tam běžným jevem je, že se parkuje po té severní i jižní hraně, ovšem šířka té komunikace je 6,6 metrů, když to parkování je možné pouze po jedné straně. Vidíme potom hromadné parkovací kapacity, ať už to zmíněné bývalé parkoviště, tak parkovací kapacity na ulici Štichově. Co 2 roky opakovaně počítáme počty aut, které jsou zaparkované na ulici
dvou večer v 8 hodin, tak tam nezaparkuju a jezdím kolem poloprázdného parkoviště, to já sama souhlasím, to není plný, já to vnímám. A takže to, že tam vzniklo x míst na tom chodníku, to vzniklo na základě vašich požadavků, s tím, že tam je, já nevím, kdo telefonoval na odbor, to vzniklo na x místech, než když se parkuje na chodníku, se to sanitkou. Ale na začátku roku žádali, tam se na ten černám někdo střízil. Teď to nerozumím, myslíte? Ale jsem rozhodl, co ukazili? Tenka jste přesně popsal tu situaci. První lidská vlastnost důležitá je lenost. Každý si to chce postavit co nejblíž. Jo. Tudíž vidina, že nějakých 800 lidí z této končiny bude hledat parkoviště tady, jo, je opravdu jako malinko zavádějící. Tak, můžu s váma drobně nesouhlasit, no to není lenost. No to je strach o to auto, já se vůbec nedivím, ten člověk to chce vidět. Ano. Jo. Ne, je to lenost. A je to jenom proto, že je to odsáď. O 100 metrů dál. Tam já většinou v těch budovách skončím, když je to většinou. No, takže... Vždycky tam to vykrájí. No, ale tak o to má policie, že jo, aby to hlídala. Přiznám se ještě k jedné věci, že já teda suverénně zajížděn takhle, tadyhle v tom prostoru mezi tím oploceným prostorem a tím volným prostorem vždycky najdu místo. A přiznám se, jaká jenom taková otázka, že vlastně, když člověk projede to jižní město, když projedu takhle, tak tam je několik parkovacích domů a na všech teda vysí cedule, že tam jsou volná místa. Jo, takže to kapacita je stavěčí. Když přijdete, já bydlím teda kousek dál, když přijdete k nám, kde je také hlídané parkoviště, tam taky vždycky uvidíte místo, nicméně, když se přijdete zeptat, zda je volno, tak vám rovnou řeknou, že není, to je jedna zvládnice. Když přijedu domů a hledám místo, tak taky většinou vždycky nakonec někde najdu. A otázkou na pana Morského je, jestli se mohu já zeptat, když vznikaly zóny, které se dělaly na Jižním městě 2, tak tam bylo jasně vidět, kolik aut dnes parkuje v rozporu s předpisy, která jsou. A z těch všech problémů, které díky tomu vznikají, když jsme přišli s návrhem stavby parkovacího domu. A znovu bych zopakoval, že pokud ho veřejnost odmítne, pokud ho vy jako zástupci bytový družstvo odmítnete, tak ten parkovací dům se stavět nebude a nebude. Je to snaha o to, za A, zrevitalizovat celé to území, protože celá ta studie, jste si všimli, počítá nejenom s tím, že by tam byl parkovací dům, ale počítá s tím, jak by vypadal ten vnitroblok tak, jak je. Ale pokud si to odmítnete v tu chvíli, to přece nebude. Dokonce je na stránkách městské parkovacích nahlédnutí, dokonce je na magistrátu hlavního města Prahy a magistrát hlavního města Prahy počítá z Prahy 11 v dalším rozšíření zón, tak aby v těchto místech okolo jednotlivých stanic metra vznikly zóny placeného stání právě proto, aby se zamezilo tomuto černému perkuse parkování, které je. Nicméně zónu placeného stání nemůže městská část rozšířit ve chvíli, kdy se řekne my ji chceme, ale má to svoji návaznost na hlavní město Prahu a teď je na tahu hlavní město Praha. My jsme připraveni, my máme prováděcí projekty k tomuto připraveny a pan Miška si mě doplní tady v tom, aby to bylo přesně řečeno. Ještě hnedka. Městské části Praha 3 jako rozšíření, Praha 5, Praha 6 a Praha 11. Momentálně je připraveno nařízení hlavního města. Kramu Splitskova, já bych se chtěl, pane Horský, zeptat, mám tady 4 otázky napsané. Zajímala by mě současná vytíženost parkovacích domů. Potom by mě zajímalo, jestli máte číslo současné vytíženosti placených parkovišť. Jako třetí dotaz mám, vy jste tady zmiňoval normu, zapomněl jsem číslo. Netýká se náhodou nový zástavby, třeba na malé straně pochybu, že budete stavit parkovací domy. Máte zjištěno parkování Středočechů přes noc? Děkuju. Na provozu je 2 objekty, pracuje s naplněností, která se blíží k 100%. Ale taky vlastně nájem, který požaduje, je pod 1000 korunama za měsíc. Čím vyšší je cena, kterou požadují ty provozovatelé za nájem garáže,
tím klesá vytíženost těch jednotlivých objektů. Na informace o tom, jestli jsou to nebo nejsou to Středočeši, kteří pokračují dále. Radnice Prahy 11 vám připravila projekt vyřešení parkování v Jižním městě. Asi jste s ním spokojeni. No tak především nám chybí celoplošné informace, musíme se po nich docela pídit. Druhá věc je, ta otázka spokojenosti není tak jednoznačná. Jde o to, pokud plánuje někdo nějaký parkovací dům, tak jde o to, aby ten parkovací dům byl teda využit, aby jsme nepostavili monstrum za mnoho peněz a byla využitelnost taky třeba 30%. Známe situaci v bytech, kdy developeři nastavili spousty baráků a za drahý byty a ty jsou z poloviny prázdné, tak aby se nestalo totéž. Jo? Takže postavíme drahý parkovací dům a zličíme plochy, zřičíme parkovací místa na volných plochách a v podstatě ta auta tam budou parkovat dál, protože pro řadu občanů to bude třeba drahé, čili tady je otázka ceny. V městské části za hnutí pro Prahu 11 a jsem tady proto, protože mě někteří členové výboru SVJ v dané lokalitě požádali o to, abych se tohoto setkání zúčastnila. Vlastně dá se říct, že spolu s kolegy jsme byli první, kdo ty občany před půl nebo tři čtvrtě rokem informoval o tom, že městská část vůbec zamýšlí něco takového v této lokalitě postavit. Požádali jsme vás o to, abychom se sešli, aby jsme s váma prodiskutovali tento záměr. Tento záměr je totiž již ve velice pokročilém stavu přípravy k realizaci. Na tento záměr byla vypracována studie projektová dokumentaci k územním řízení a tento záměr byl vyvěšen na desce EIA na tzv. Zjišťovací řízení vlivu na životní prostředí. Tady teď mluvit o dalších aspektech tady toho záměru, jako bylo velice podivné šetření zájmu o to úvodní, o to, jestli občané chtějí nebo nechtějí parkovací garáže. Velké výhrady samozřejmě i ke studiím MOZ Konzultu, který je tady nějakým způsobem, dá se říct, jediná firma, která dodává tyto studie městské části a jenom z toho, co jsme slyšeli, tak slyšíte, že úplně všechno asi není tak, jak má být. Z hlediska občanů ty jejich reakce již byly vyjádřeny, jako přišla petice z několika desítky nebo stovkami podpisů, přišla petice od SVJček. Víte, vy jste ve svých volebních programech říkali, že nedopustíte zástavbu, kterou nebudou chtít lidi, teď to tady znova říkáte. A já bych velice rád viděl jednoho občana té dané lokality, který s tím záměrem souhlasí, na základě kterého jehož souhlasného stanoviska se tady pouštíte do projektování. A tohle, pokud by se o ní hned v začátku diskutovalo, tak je to přesně ta cesta, kterou považuji, že je vůči občanům regulérní posuzování vlivu stavby na životní prostředí, protože to jsou kroky, které byly udělané navíc. A jestliže tady dnes se občané té dané lokality rozhodnou proto, že tu stavbu nechtějí, tak tyto dvě studie byly vytvořeny úplně zbytečně a za ty vyhozené peníze by měl být někdo zodpovědný. Takže moje otázka zní, kolik stály ty dva stupně té projektové dokumentace, další, to znamená územnímu řízení a ke studiu vlivu na životní prostředí. Starosta městské části, že městská část té dokumentace přivede do stavu, kdy bude možné se rozhodnout, zda se mají dělat či ne. Dokumentace pro územní rozhodnutí nebo z vydaného územního rozhodnutí můžete posoudit, jak ta stavba bude drahá. Já než se k tomu vyjádřit, jak jsem architekt, tak ono to tak na půl a na půl není, protože v tom územním rozhodnutí už definujete tu stavbu a už ji těžko budete měnit. Jako jo. To, abyste věděli, jestli ta stavba bude řádově stát tolik nebo jinak, to jsou objemový ukazatele, to znamená z velikosti té stavby, vynásobíte 7 000 a dostanete nějaký orientační. Jenom to, co se předtím řekl. Navázat a využít tady přítomnosti inženýra Káprta, vedoucího územního rozvoje a toho dotazu pana Kose, protože tady se bavíme tedy o jedné velké stavbě, ale není jediná, připravuje se jich tady víc. A moje otázka je, že se připravuje, dejme tomu, 13 lokalit zhruba, a tam se mají stavět i byty.
A jestli budeme postaveni před podobnou volbu, že si můžeme vybrat, jestli chceme dva 9-patrové baráky, které samozřejmě vyvolají těchto garáží dalších X a budeme mít ty problémy ještě ve zvýšené formě, čili chci se... Já nevím z hlavy, kolik jste mi říkal. Tak jsme říkal, proč byste se o to zajímal jako místo starosti? Ale pane Kosi, to je demagogie, co mi říkáte, ty kolik jste stále, já skutečně nevím, ale já vám můžu to zjistit. Tak to je mi hodně líto. Já si dovolím. Ale ne, já jsem nesměl končil. Kteří s vámi samozřejmě udělají podobná setkání v těch lokalitách, ze kterých se zamýšlí výstavby obecních bytů, vše trapice, kterou bychom postavili, aniž bychom s vámi to nekonzultovali. Jestli to považujete za vhodné, za potřebné, svolejte si svoje schůze bytových družstev, informujte vás, o nás my tam rádi přijdeme a řekneme to znova těm lidem. Já se nebrám na nějaké. Jestli jste něco říkali, to všichni, já s tou vás prostě nevykřišujte, prosím vás, pěkně, že se tak chováte, ale zkuste vás tady se chovat jako člověk. Necháte hlasovat, zde přístupné lidi. Zde přítomné lidi a nechce rozhodnout, to jsou reprezentativní vzory, jsou to zástupci, nechce rozhodnout, jestli je milé postavit parkovací dům. Takže to můžeme udělat teď hned a jít domů. Ne, páka, nemusí tady být to na lejvárnu. Je to, ale když jste se nemusel podat, pane Kosi, jsem pozvali zástupci SVJčka. Okay, protože já nevím, jestli ti lidé mají skutečně mandát, všechno obyvatel. Já prosím, bych velmi rád přišel tam, ale ne abych obhájil parkovací dům, Kriste pane, ale abych mluvil se všemi lidmi. Vy mě nerozumíte, pane Kosi. Já vám moc dobře rozumím, pane Maxner, buďte si jistý. A myslím, že všichni lidi, co jsou tady, tak vám taky velice dobře rozumí. Víte, ti lidé mě pochopí ve chvíli, kdy zjistí, že se to skutečně stavět nebude a že opravdu jsme měli my a ne vy. Ale to už měli udělat před půl rokem a ne teďka. No, a co jsem měl nabídnout před půl rokem? No, neměli jste dělat tu dokumentaci pro územní řízení. Skutečně se dalo diskutovat na tou studií a mít k tomu jasný názor, kolik to může cca stát, k tomu žádný územní rozhodnutí nepotřebuje. A to pro občany zbytečné. To, že ta stavba je megalomanská, je vidět jenom z toho, když si to dáte matematicky dohromady, když si řeknete rozměr, šířka, výška, i kdyby to byl jenom oranžový úhelník na té mapě. Jako. Promiňte, pane architekte, já architekt nejsem, ale zkusím drobně polemizovat. Pan architekt Kábrk vám vysvětlil, že na tom území není jiného místa, kde by něco podobného šlo postavit. Proto ten dům musí mít tu kapacitu, jaká je tady navrhovaná. Tak potom je potřeba měnit územní plán, ale jestli tady jsou místa, kde plánuje se výstavba nějakého bytového domu dalšího, nebo se tady plánuje další jiná výstavba, tak je možná na místě si říct, jestli tyhle ty jiné místa nejsou vhodné. Ono je možná chyba se omezit takhle tím oranžovým rámečkem a nepodívat se za ty těsné okraje toho rámečku, jo? Tam, kde je ta konečná, že jo? Přesně tam, kde se plánují ty mrakodrafy, tadyhle na výstavní. Tyhle ty fantastický, jako jo, a podobně, jako jo. To je dobrý, když si dáte takhle ty klapy. Vy teď se mnou mluvíte jako s člověkem, že ne? Ale zadali jste tu studii, to znamená, proto já jsem se na začátku ptal, jestli ta studie poptávala jedno centralizované parkoviště, anebo decentralizované, několik menších. Poptávala zároveň místo se slušnou dochozí vzdáleností samozřejmě, tak aby v případě, že by ten dům stál, byl přístupný, stál na místě, kde je možné, aby stál a byl přístupný co nejširšímu počtu těch obyvatel, které v dané lokalitě bydlí a které problematika dopravy v klidu trápí. Pardon, já se omluvím, já trochu podpořil tady pána v tom, že my samozřejmě cítíme, že to parkování je problém. Že... Počkej, zatím jste to nikdo neviděl, ale všichni už jste to viděli tady. Jsme to tady viděli. Když jste neslyšel, co k tomu říká architekt, takže se ptám, jestli chcete, aby pan Pospíšil odprezentoval tu studii, anebo je to zbytečné, protože... Já myslím, že může ještě počkat chvilku, je to taky celkem... Já myslím, že je dobrý, proto jsme se sešli, abyste prezentovali vy nám, aby jsme nechli osobu, ale jinak neznáme, nezaznamenal. Na parkování, to je průzkum tady. Potom by mě ještě zajímala druhá věc, tady se podepsaly petice v domě.
jak dopadlo jejich vyhodnocení. A jestli to pro vás není absolutně zajímavá věc, nebo je? Ten obyvatel by tam třeba ty garáže chtělo, ale furt to bude méně. Je to tak? Ne. Já mám černé na bílém, že ano. Ne, podívejte se na ten projekt, tam vznikne hřiště. Stačí mi odpovědte. Já mám černé na bílém, například právě od téhle to, že se má prodat 8000 metrů čtverečních na 3000 metrech čtverečních budou stát parkovací domy a je to od vás. A zbytek se prodá soukromým majitelům k výstavbě. To je. Já si dovolím. Vy jste odpověděl, že ne. To mi stačí. Já jsem takovou informaci slyšel od vás poprvé. To je dobře, ale já ji mám od vás. Z vašeho serveru. Musím nahlas říct, že jim, tamhle se přijde. Tamhle se pán hlásil, tak prosím. Prosím vás, když pan moment, vy jste stavili samozřejmě tak koncepce řešení. Dopravili plynu na území se časy pravidla. Mohu se zeptat, z jakého to je roku? 2009. A znovu se zeptám a budu reagovat na pana inženýra Káberka. Říkal jste, že zadání k územnímu řízení na to, abyste věděli, jak bude stavba stát, takže jste potřebovali zadat projektovou dokumentaci. A já se vás znova ptám, proč utrácíte ty peníze za projektovou dokumentaci k územnímu řízení, než jste se zeptali občanů, jestli ty stavby vůbec budou chtít. Vy to jsou úplně ale naprosto vyhozené peníze. Na to, abyste věděli, kde stavba bude stát, stačí mapa, nějaký přibližný projekt. Na to, kolik bude stát, jak už vám pan architekt řekl, se dá spočítat úplně jednoduše. A tyhle dvě, samozřejmě, tyhle dva údaje jsou potřeba říct občanům, než se dokážou vyjádřit k tomu, jestli chtějí nebo nechtějí tu stavbu vůbec na svém území. Proč utrácíte peníze zbytečně? Takhle hospodaří radnice. Já na to určitě. Ještě doteďka jsme neslyšeli, kolik to aspoň přibližně stálo. Můžete to přibližně neříkat. Neříkejte mi, že teď v této fázi nestalo u vás na zastupitelství, že tam je někdo, od pana Káberka, faktura je to natolik a natolik. To znamená, někdo něco vytvořil a teďka se čeká dalšího půl roku, než se mu to zaplatí. Neříkejte to pro hosti. Pánové to nechtějí říct, aby jsme to nevěděli, kolik se dnes dělalo. Pane, prosím, lžete. Lžete vy, pane Majksner. Dokažte mi to, že já lžu. Lžete to, že nevíte, kolik stále nevíte. Tak jste absolutně nekompetentní jako místo starosta, když nevíte, kolik stojí projektová studie do územního řízení. Je mi líto, že máte na svém místě co dělat vůbec. A tadyhle, ty, co sedí na stavu, Já si dovolím ještě jednou se zeptat, jestli někdo... se tu sešli proto, abychom se pobavili o garážích, než pojeda Lidskova. Díky tomu, co se tu odehrálo, se k tomu dle všeho asi nedostaneme. Takže buď to se rozejdeme, nebo se pojďme bavit o studii garáží Plicková než Prova, protože já bych nerad tady kolegy ze společnosti, která garáže namalovala, pana Horského jsem ozit konzultu nenadále držoval k tomu, co se tu odehrává. Takže budeme se dívat na studii těch garáží, prosím. Má význam je poslouchat, že tež tam někdo zná. Já se vás ptám, prosím, chcete, nebudu pana Pospíšila tady nutit prezentovat něco, do čeho se tady bude ozývat krik, tak jak se ozývá tady od některých jedinců a nelze. Nejde tady asi se chovat slušně, protože někteří to neumíme, takže bohužel. Takže otázku, je součástí té studie nějaká jiná poloha té garáže, kde by mohla stát? Ne. Nebo je tam více variant, ale stejné místo? Ale možná, která by stála za toto aspoň trošičku jakoby uvíc, teda opravdu za projekt, pane. Mně je líto teda, že si myslíte všichni, že jsem tady proto, abych plnil nějaký předvolební slib. Pane místostarosto, navrhujete na Praze 11 komplexní řešení parkování ve vaší městské části. V čem spočívá? Tak v podstatě máme tři možnosti. Jednou z nich je výstavba parkovacích domů, takzvaných hromadných garáží. Dalším regulačním prvkem je zavedení zón placeného stání. A třetí možností je, že nebudeme mít vůbec nic. Co se týče zón placeného stání, tedy takzvané modré zóny, tak se občané obávají, že budou za to teda platit a nejsou si jistí, zda se vlastně zaparkují.
Ano, budou za to platit. Rezidenti platí 700 Kč ročně, což vychází zhruba na 2 Kč denně. A je pravda, že jim to nezajistí místo před tím domem, ale mnohonásobně jim to zvýší možnost zaparkovat blíže svého bydliště. A my vycházíme ze zkušeností městských částí, kde ty modré zóny již byly zavedeny. A tím nejprůkaznějším zjištěním je situace na Praze 3, kde zavedli stejně jako my se chystáme, jenom na části území zavést placené zóny a po dvou letech je rozšiřují na celou Prahu 3, protože se to ukázalo jaksi potřebným. My také zavádíme ne plošně, ale jenom na 4 místech v okolí stanice Meter modré zóny, protože tam je ta situace s parkováním nejkritičtější. Co se týče parkovacích domů, tak občané namítají, že v parkovacím domě si budou muset buď to koupit parkovací místo za 250 tisíc korun, anebo budou platit pěkně masné nájemné. Těch 250 tisíc nevím, ale to nájemné... Kolik to teda bude stát? My jsme neuvažovali koupy parkovacího místa, ale pronájem a ta magická hranice se pohybuje kolem 1000 korun, 1100 za místo. Ale to právě za měsíc. Za měsíc, ano. A to právě proto tyhle ty studie, proto tyhle ty tohleto setkání... To nemusíme dát. V tom je celý vtip, proto se občané bouří, protože ano. Dnes, řekněme, parkují zadarmo, ano. Nebo v nějakém, řekněme, stání, které je chráněno, a tak tam něco platí. A teď, pokud by byly parkovací domy, budou platit vlastně hodně měsíčně. Zdá se jim to nepřijatelné. Správně to... říkáte pokud. Pokud, ano, pokud se postaví. Proto jsou proti, zřejmě. Ano. A další otázka je, je tu prostě taková informace, že pokud se postaví ty parkovací domy, potom vy zrušíte ona místa, kde parkovali předtím, ty občané nebudou si moc vybrat, jestli do domu nebo nikoli. Protože tato místa a tyto pozemky mají být prodány soukromým developerům. Vy si jako myslíte, že prodáme ulice? Ne ulice. Když ty lidi parkují na ulicích? No, pokud já vím, tak to tak je nakresleno, napsáno, mám to černé na bílém, diváci to uvidí. Já znovu opakuji, ty parkovací budovy využijí především ti, kteří parkují v ulicích jižního města, v okolí toho parkovacího domu. No nevyužijí, pokud nebudou mít těch 1100 korun měsíčně na zaplacení nájmu. Pokud nebudou mít 1100 na zaplacení, tak zůstanou stát v těch ulicích. Ano, jinými slovy, nabízíte jim, budete pohodlně parkovat za 12 000 ročně, ano. A nebo hold, zůstanete na ulicích, které my ovšem prodáme. Říkáte to přesně. Ne. Tady v této studii ano. Je nakresleno parkovací dům, ano. Je tu nakreslen taky parkovat a tady ano. Je kolem v této chvíli nakreslené zeleň a dokonce hřiště. Já mám k dispozici materiály, kde je napsáno, že těchto 8000 čtverečních metrů bude prodáno. To máte jiné materiály než já. A nejsou tedy vaše z Prahy 11? Já jsem je neviděl. Já s vámi nedebatuju o tom, o studii, o zadávání studií, která ta studie vám už může sama o sobě říct hodně. Já se vás ptám na to, proč se zadává projektová dokumentace pro územní řízení. To jsem vám na to odpověděl. Dělají se podrobnější a podrobnější kroky. Ale na základě vytipováno, které jsou nejvhodnější pro to, aby se pokračovalo dál. A jedna z nich je Nešporova. Asi do řeči a říkáme to, co chceme. Takže já vás poprosím, chcete-li debatovat dále mezi sebou, debatujte, chcete ke garáži Nešporova evidentně debatovat, když nechcete. Já bych vám pojďte hlasovat, protože se to blíží ke konci a radní se to chce skončit. Máme tady zástupce SVJček, který... Pane Kvás, vy to tady prosím neřídíte. Vy tady ani nemáte prosím co dělat. Takže já vás poprosím, nechte nás jednat s obyvateli dotčených domů. Máte kompetenci k tomu od svých občanů, od svých SVJček vyjádření. Nenechte tu diskuzi dojít do vytracena. Dejte tady jasně hlasováním najevo, že s těmi garážema nesouhlasíte. Jinak si radnice odškrtne, že to projednala s občany, tak jako to dělá vždycky. A bude to dál. Takže já bych prosil možná někoho, nějakého předsedu SVJčka, aby se tohoto úkolu ujal a aby nechal ty zástupce SVJček hlasovat a aby výstupem tady toho tý schůzky
byla ta negace tohoto projektu, pokavač to chcete samozřejmě. Pokavač ten projekt chcete, klidně si ho puste, pokavač ho nechcete, dejte to tady zcela jasně na vědomí. Jinak hrozí velký nebezpečí, že ten projekt půjde dál. Já si dovolím akorát, že pan Kotvám lže jako vždycky. Řekněte mi jeden příklad, kdy to proběhlo tak, jak jste to teď popisoval. Litochlebský náměstí třeba. Litochlebský náměstí staví městská část, pane Kosy? Prodávám. Prosím vás, pane Kosy, staví městská část na Litochlebském náměstí, se vás ptám. Můžete mi odpovědět, ano nebo ne? Stačí, když prodává pozemky. Můžete mi prosím odpovědět, ano nebo ne? Zastupitelstvo schválilo podstatné náležitosti prodeje a schválilo celý projekt. Ta daná firma dostane ten pozemek za ty podstatné náležitosti, které byly schváleny, za určitých podmínek, až bude stavba postavena. Je to ještě horší. Zastupitelstvo městské části rozhoduje o územním plánu? Zastupitelstvo městské části rozhodlo o podstatných náležitostech prodeje pozemku. Odpovězte si sám, pane Gabriel. Vy, co tady vykládáte, tak to je čirá demagogie. Na 30. zasedání zastupitelstva 21. ledna 2010 odsouhlasila městská část podstatné náležitosti budoucí kupní smlouvy na pozemky na Litochlebském náměstí. Ty pozemky byly svěřeny městské části, takže městská část mohla udělat to, že buď toto odsouhlasila, anebo to smetla ze stolu. A ze stolu to jsme směla, protože ten prodej těch pozemků je naprosto čirá zlodějna. Máme k tomu důkazy, které na požádání komukoliv předložíme. Pane Lukeši, důkazy máte na všechno, co vždycky říkáte, o čem vždycky lžete. Můžete mi říct na základě vašich důkazů, jestli byl někdo obviněn už? Nebyl nikdo obviněn, protože policista, který tuto záležitost četřil, sám teď četl obvinění. Vy máte takovou nekonal. Vždycky na vše. My jsme policii českými rádi. Pokud jsme rádi, pokud máte, prosím vás pěkně, my samozřejmě se nevlamujeme do vašich škol, abyste vás všechny viděli a znova a znova a znova. Není to problém. My skutečně, já jsem to řekl na začátku, v průběhu budu opakovat do nekonečna. Pokud městská část bude investorem jakékoliv akce a obyvatelé dotčené oblasti s tím nebudou souhlasit, tak se tam nepostaví ani s odpuštěním Hajdůdka. Ani nebylo investory, víš. My se nemusíme znova potkávat. Máte prezenční listinu? Ano, mám prezenční listinu, ze které ale nevyčtu nic. Je to pro vás takový problém napsat na radnici? Spousta z vás píše, nesouhlasíme, tečka, konec. My si to takhle dáme do šananu a už vás život zaslí takové věci. Je to takový problém? Citoval tady z dopisu pana starosti Menského. My jsme dali z Gregorovi, teda z opety Gregorova, dohromady vyjádření 4 SVJček ke stavbě garážového domu v Gregorově. Poslali jsme to na radnici a dostali jsme od pana starosti takovou odpověď, která se týká všech lokalit, protože vím, že byly petice i zde, na Jižní Nahájích, a že dostali úplně skoro stejný dopis. A je tady napsáno. Bez souhlasu většiny obyvatel okolních domů se záměry na výstavu parkovacích domů realizovat nebudou. Na tomto své prohlášení nehodlám nic měnit. A dále teď řečeno, zodpovědně prohlašuji, že pro stavbu parkovacího domu v ulici Gregorova nebyly zahájeny žádné projekční ani přípravné práce a že se o jejich zahájení ani neuvažuje. Takže jestli toto je stejný případ jako zde, tak že máte tu většinu. Není. Gregorovi skutečně, proto se scházíme na 4. To někdo bude negovat, ale bez souhlasu většiny. Ukažte mi tu vaši většinu. Ne. Ukažte mi. Já ji nemám. Já potřebuji, počkejte, nechte mi domluvit, Kriste, patku jednou, zkuste to. Já jenom potřebuju papír, že většina obyvatel to nechce. Ne, tady je napsaný prohlášení starosty je, bez souhlasu většiny občanů v dané lokalitě se nebude stavět. Takže ne, aby třeba my jsme, ne, to není, získejte si většinu pro podporu. Takhle je to deklarovaný od pana starosty. A slovo starosty... A to co říct? Odkdy. Pokaždý, ale bohužel není ctěno, ale tak ctěného jednou. Jste věřící, ale teď se to tam úplně má zvlášť. Bez souhlasu většiny ty garážové domy nebudou stavět. Takže ne, ne s podporem většiny. Ale souhlasí 99% lidí, tak jí uzdá tu petici. Proč máme psát do těch petici? Já přišla petici.
petice byla napsaná, vy jste ji obdrželi, proč ji nectíte? Vy znova řeknete, pojďte diskutovat. Oni vám řeknou potřetí, že to nechtějí, a vy řeknete, my za vámi přijdeme. My už nechceme za vámi chodit, aby měl bych nám. My jsme vám poslali petici, kterou podepsalo 99% lidí. Promiňte, vy mluvíte za které svéčko? Já jsem řadový člen Hněvkovského. Dejno, Hněvkovského. Dneska řešíme než po rohu. Vy musíte hlasovat po Blickovi. Já nechci hlasovat po Blickovi. Pane Kosiu, dejte si v tom pořádek. No, já v tom pořádek mám, já jsem ještě nemluvil, pardon. Jo. Vy prostě, když se vám něco nehodí, tak mě takhle budete. Stejně jako jste dělali v pondělí, já myslím, že nevím, jestli to byl pan Gabriel, který tady mluví o slušném chování, kdy vám tam nějaký důchodce vyprávil o tom, jak si dělá měření a všechno. My jsme tam hodinu poslouchali nějaký nesmyslný plky různých zastupitelů a ten chudák důchodce, který tam přišel, něco se tam snažil říct, tak jste ho neustále, nevím kdo jméno, nevím kdo tu schůzi řídil, nechci někoho urazit. Turbo já. Prosím, vy. Uznejte tam, kde těch podpisů je málo a není reprezentativní nebo ji nemáte, tak tam se musí svolat ta členská schůze a přijít tam, to se nedá nic dělat, že jo? No dobře, to já nevím, to víte vy, anebo by to měli vědět, oni ještě budete dostavit. To je jedna věc. Druhá cen, na to se jí budu ptát já, jo? A proto na základě té studie byste si mohli udělat prostě představu o tom, kolik bude stát investice a za kolik jste schopni to provozovat. Naopak počítalo se, že parkování tam bude v případě, že by ke stavbě došlo co nejlevnější, tak aby pokrylo provozní náklady té budovy. Aby pokrylo provozní náklady té budovy a toho, kdo tam tu službu bude zajišťovat. To znamená, řádově dnes se počítá někde cena okolo 800-900 korun, určitě ne více. A možná bychom se k tomu dostali hlouběji, pokud bychom v té studii postoupili dál. Byli jsme o jednání zástupce bytových družstev a to je jediné, o co tady jde. Zda zástupci bytových družstev mohou poslat na dvou řádkách vyjádření o tom. Že by to mělo stát 800 až 900. A já jsem vám... A dnešní schůzi se projednává budoucnost domů Hešporova. Já jsem ze své 235, Martin Farmačka, obíhal jsem petice a podával jsem se s petičním výborem, který to je přítomen, paní Zelená, pan Bukovský, se pod tím tři podepsání. Tyto listiny, dnes skoro 500 lidí, jsou platné, ty lidi existují a ty lidi nesouhlasí s výstavbou parkovací domu Hešporova. Čili jsem z té lokace, znám tváře kolem sebe skoro všechny a měl bychom zahájit hlasování o tom, kde jsme se sešli, to znamená, jestli souhlasíme s výstavbou parkovací domu Hešporova. Já vás neumím takhle odlišit a nebudu dělat hlasovat, já neumím odlišit, kdo z vás dotuje, je kdo. Já si myslím, že je úplně jednoduché napsat na jednu A4, za bytové družstvo s tím nesouhlasím a poslat. Prosím. Dává Farmačka hlasovat. Kdo to tady říct? Kdo to souhlasí? Prosím, tamhle vzádli je další diskutující. Prosím, to je z Gregorovi, to je z Brandovi, jak chcete hlasovat. Není to řezeno podle žádného klíče. Od společenství vlastníků Nešporova 573-574. Kdo tady, prosím, já to neumím přečíst. Zelená. Vašem... Zelená, ano. Předsedkyně. Ano. A kdo je tady ještě Lacina. Za vás, prosím? Lacina. A má spolnomocnění výboru. Vyjádřili, takže ano. Nechcete parkovací dům. Děkuji. Rozhodně ne v této formě. A můžete říct proč? Na tomto místě nebylo by vhodné to dát opravdu jinam, kousek dál a jinam. Promiňte, prosím, jména Králík, Řehoř, Příhrada, jestli to čím? Příhrada. Vy jste představit výboru ze své. Máte mandát vyjádřit se za společenství vlastníků, říkáte ne, děkuji. Bytové družstvo Plyn. Vy máte mandát pořád na bytové družstvo, říkáte ne. Říkáme ne. Děkuji. Tohle je rozhodující.
Společně 54 až 566. Jste páni? Den, já jsem pan Kraus, nemám mandát. Takže vy jste poslali petici? Poslali jsme petici, ano. Takže já se podívám, vy nemáte mandát, ale máte petici, já se na to podívám, je tady na vás kontakt, já vám brzo domluvíme se. Petice jste kdy dokázal? Ano. Nesouhlasíme s ústavou, kterou nešporovat na naší lokaci. Ano, vy máte mandát, mám mandát, mám takové rozhodnutí. Ano, jsem se dá přijdu. Pavlík? Ano, Pavlík. Promiňte, já z toho nepřečetl. A také nesouhlasím. Tak. 885. Já, Bukovský, také nesouhlasíme předseda. Děkuji. Je prosím ještě někdo z nějakého bytového družstva nebo společenství vlastníků v této lokalitě? Taky to je jeden z důvodů. No. To určitě zatím to tu bohužel nezaznělo, protože zatím se to řešilo spoustu jiných věcí, takže... Tak pokud vás to zajímá, tak momentálně vlastně tam máme hlídané parkoviště a máme tam i spoustu volné parkovací plochy. Když někdo nechce stát na tom hlídaném parkovišti, tak má šanci zaparkovat jinde. Jo. Momentálně nás ženete všechny do toho, že prostě pokud si nezaplatíme to parkovací stání, tak nezaparkujeme už tuplem nikde. Ano, a kde, pane magistere, když tenhle ty... Na tam, kde parkujete, my vás ničeho neženeme, ten dům tam evidentně stát nebude, budete parkovat tam, kde ty parkujete. Dobře, zanecháte nám parkoviště. Ano. My jsme s vámi přišli mluvit o tom, že tam ten dům má stát nebo ne. Vy jste si řekli, že ne. No ne, to já jsem slyšel takový trošku vyhrožování, že možná na tom místě můžete postavit něco jiného. My vás opravdu do ničeho neženeme a vím, že tomu asi nechcete věřit, ale je to tak. Ale mě se to prostě tak, jak je zpracovaná, protože nám nedáváte na výběr. Budu stát v parkovacím domě, anebo nezaparkuješ. To je na výběr. Každoma. Teď právě došlo k tomu, že naprostá většina... Ne, ale... Ano, ale to bylo původně, proč to myslí jinak tu otázku. Ona chce říct, že když prověřuji něco studií, tak mám třeba 6 různých odpovědí, 6 alternativ. A já říkám, tadle má tyhle výhody, která z nich je lepší, že si vybírám. Jo? Tady jsme před otázkou, příšerně velký barák, anebo nic. A to možná není úplně nejlepší jako volba. Ani... Kolik mělo to parkoviště, ale Ruzině, abych to spíš nazval, kolik to mělo stát? Myslím, že pan projekt tam bude vědět lépe, ale počítali jsme někde kolem 160 tisíc, že by se pohybovalo parkovací stání, 150 tisíc. Přiznám se, že tady nemám sebou ten finanční rozpočet. Já se přiznám, že s tímto plánem se původně počítalo, ale jenom bych vás rád ujistil, že to ale nemění nic na výši toho parkovného. My jsme viděl, ví to autor té studie? Tady autor studie už tady mluvil a řekl, že tady nehodlá řešit to, kolik dostal zaplaceno, já to z hlavy nevím. A pan Kos vám také lže, že to nechceme říct, protože pan Kos ví moc dobře, že když se o to zažádáte, ať vy, nebo ať pan Kos, tak vám to samozřejmě bude sděleno. Bohužel to tady nikdo nemá u sebe a pláknou tady částku a za týden se omlouvat, že je špatná. Nezlobte se na mě, to mi přijde. Cena objektu celková, já nevím, kolik měla být, ale počítalo se. Ne. Ale jenom to, že my vám nevěříme, takže o zkušenostech, což asi můžeme. Já bych se dovolil přečíst pár věc, jaké si prohlášení, abyste mi řekli, jestli jste kompetentní to podepsat, nebo jestli byste byli ochotni si vůbec zabývat. Já vám to znovu řeknu, že to nebudu ani, že to podepsal určitě nebudu. Jedná se o prohlášení zástupců městské části Prahy 11 ze schůzky s občany na téma výstavba patrových garáží v lokalitě Nešporova Hlicková dne 17.9.2012. My, níže podepsaní zástupci radnice Prahy 11, bereme na vědomí zásadní nesouhlas občanů s výstavbou patrových garáží a jejich požadavek zachovat stávající parkoviště v lokalitě Nešporova Plickova vyjádření na dnešním shromáždění a v již dříve podaných peticích. V souladu s volebními programy svých stran i vyhlášením
starosti Menského, například v klíči číslo 4, a místo starosti pana Meixnera na zasedání v pondělí 10.9. a taktéž pana Janečka, taktéž v pondělí, že bez souhlasu většiny občanů v dané lokalitě se parkovací domy stavět nebudou, stvrzujeme svými podpisy, že respektujeme vůli občanů a deklarujeme tímto, že parkovací dům v lokalitě Plicko a Nešporova se stavět nebude. Okamžitě učiníme kroky vedoucí k zastavení práce na všech stupních projektové dokumentace, dokumentace vlivu stavby na životní prostředí i práce a související dokumenty. Tím vaším vyjádřením vznikou z druhou družstev naprosto většinově ten dům tam stát nebude. Tečka. A samozřejmě dělám všechno pro to, aby tenhle ten text nebo jeho podobný projednala a schválila rada, což snad bude pro vás, kromě pana posta, který ten nám nevěří vůbec ničem, znamená, že ten dům tam stát nebude. Pane architekte, co tomu dnešnímu jednání říkáte? No, bylo to hektický. Dostali jsme k vyjádření takovouhle studii, a nejenom studii, ale dokonce se tam mluvilo, že už je připravený i projekt pro územní řízení, megalomanský zařízení pro parkování v řádově 800 aut, což vlastně je úplně špatný zadání, protože jakmile se někde bude chtít zaparkovat na jednom místě 800 aut a postaví se budova, která bude mít 5 nebo 6 pater, neznám jediný příklad ze světa, kde by taková budova byla hezká. Hromadný garáže, takovýhle kapacity, které by do území přinesly něco pozitivního. Přistupuje se k tomu technokraticky a to podle mě není dobrý přístup. Pan místostarosta všem oponoval tím, že právě v garážových stáních budete mít zajištěné stání a na druhou stranu, že vám tady vyrobí v nastávajících prostorách hřiště. Ono, i to hřiště vlastně má svoje úskalí a to v tom, že dneska je tam určitá plocha pro parkování, která je lidem volně přístupná. V případě, že se vymezí parkovací dům a zelená plocha, ti lidé budou donuceni automaticky koupit si parkovací místo v tom domě anebo si ho pronajmout. Nutně lidi vytáhnou peníze, minimálně tisícovku měsíčně určitě. Na jižním městě je patrná potřeba vyřešit parkování v klidu, jsou tam místa, kde skutečně je obtížný zaparkovat. Ale tahle ta místa jsou blízko metra Háje nebo dalších zastávek metra. Lokalita Nešporová je od metra relativně úplně nejdál. A tohleto místo je relativně volný a kdykoliv tam přijedu, tak se tam zaparkovat dá. A zdá se mě jako neúplně vhodný situovat takhle kapacitní dům, který není pro ty obyvatele, který tam bydlí. Z těch by tam parkovalo pár, protože ty tam dneska parkují a mají parkovat kde, ale bude jakoby pro cizí, který by tam jezdili parkovat. Myslím si, že lidi jsou dneska líní a je potřeba decentralizovat to parkování a řešit ho v těch místech, jasný, kde chybí. To je dobrý. No, cenu já vám ji řeknu samozřejmě, já ji znám. Tak kolik, schválně? 285 milionů má stát tato blbost, no. Jako taková. No, můžem. Připadá mi velmi nešťastný, že se vyhazují peníze za dokumentaci pro územní řízení na takhle šílený projekt, o kterém se dá říct, že je šílený už z té první skici, už z toho, jak je velký, bez nějakého podrobnějšího řešení. Ten objekt bude stát 280 milionů, 250, rozhodně takovýhle řády, a ten honorář je v jednotkách procent, to znamená, ten honorář byl milion, 2 miliony, tak ty 2 miliony jsou vyhozeny z okna. Tady je jasně patrný, že ten dům je velký, ať s ním děláte cokoliv. Já jsem z bytového domu Nešporova 574.